dělám digitalizaci, dělám bezpečnost, zaměřuju se teda na téma vyložení v bezpečnosti, na téma zbraně, bezpečnostní materiál a na složky integrovaného záchranného systému. Kdybyste mohl zkráceně říct, teda o čem ta novela tak, byla, novela, konkrétně vám ten vadilo, nebo se třeba líbilo? Novela v podstatě měla za cíl zakotvit právo držet zbraně a použít jí k obraně do ústavy. V podstatě si brala za cíl americkou ústavu do jisté míry. Nicméně problém byl v tom, že ta novela, oni se vlastně pokoušeli už dvakrát, jednou ministr vnitra, jednou senátoři. To první znění bylo výrazně lepší, to tehdy neprošlo. To nový znění je vyloženě symbolický a reálně, ač je to jeho propagátory hodně slibováno, že bude nějakým způsobem posilovat právo držet zbraně a že bude vlastně komplikovat zásah do těchto práv, tak to tady v skutečnosti takhle není. Jo? Důvod, proč u nás bylo hlasování vlastně zhruba půl na půl poslanců, byl právě v tom, že někteří akcentovali ten symbolický princip, kdy i ten symbol považují za důležitý, já jsem toho třeba taky příznivcem, že aspoň ta symbolická rovina je důležitá. Zhruba polovina akcentovala ten princip, že do ústavy se nemá zanášet nic, co nemá reálný efekt do právního systému. Měli jsme nějakou snahu vytvořit jinou verzi toho všeho, která by přinesla obojí, jak tu symboliku, tak tu reálnou ochranu nebo reální posílení ochrany práv držitelů zbraní. Nicméně k tomu bohužel nebyl čas, protože se to stalo tématem vyloženě marketingovým. Bylo to zařazeno velmi rychle na jednání sněmovny a velmi rychle to prošlo tím sněmovním procesem. To znamená, na nějakou složitější analýzu tam bohužel nebyl dostatek času. Nicméně vyvolalo to spoustu nevole, protože bohužel tohle téma je hodně často prezentováno jako černobílý. Buď a nebo. Buď jste pro zbraně, nebo jste proti zbraním. Když to podporujete, jste pro zbraně, když to nepodpoříte, tak jste proti zbraňový. Tohle z toho zjednodušování přichází z poměrně velké části politické scény. A to proto, že je to prostě velmi snadný způsob, jak lovit hlasy. Já osobně jsem toho názoru, stejně jako moji kolegové, že zrovna držení zbraní, zejména držení střelných zbraní, by nemělo být téma politický, to by mělo být téma vždycky odborný, protože tam máme velmi dobrý systém nastavení, zejména toho držení střelných zbraní. A ošklivě do toho zasáhnout nějakým populistickým krokem může přinést velmi nepříjemný vedlejší efekty, který se dají obtížně dohlídnout bez pořádné analýzy. Takže já jsem velmi nešťastný z toho, že se z toho dělá takový politikum a že se na tom pár vysloužilých policajtů potřebuje udělat kariéru. Bohužel to tak teďko ale je. A teďko teda tenhle zákon vám, ten co je v současné době, tak ten vám připadá... Ten je velice dobrý, dokonce se teďko novelizoval v důsledku směrnice Evropského parlamentu, který poměrně silně zasáhl do civilního držení zbraní. Tak se novelizoval, čeká nás ještě jedna novela, takzvaná maxinovela. Ten stávající systém nastavení práv a povinností my jednoznačně považujeme za velmi dobrý, dost možná i nejlepší na světě. A v čem tkví vlastně, jestli dokážete zkráceně říct? V čem to je? Když se to pokusím podat zkráceně, tak vlastně důvod, proč ten náš systém funguje tak dobře, proč my vlastně máme velký počet držitelů zbraní, velký počet střelných zbraní v populaci a přesto máme naprostý minimum excesu, kde je ta zbraň zneužita k trestní činnosti, tak to je z velké části způsobeno tím, že ten systém v podstatě balancuje práva a povinnosti. U nás není úplně lehký dostat zbrojní průkaz a pořídit si střelnou zbraň. Skutečně člověk musí projít docela velkým martyriem a zároveň je potom už navždycky pod průběžnou kontrolou ze strany státu, že ty pravidla dodržuje i nadále. To znamená, obejít ten systém, získat zbraň navzdory tomu, že, na ní že byste ji vlastně neměla mít, je velice těžký u nás. Ještě navíc ji zneužít je ještě těžší. A právě to je ten rozdíl oproti jiným systémům, kdy vlastně to není ani taková ta záležitost některých amerických států housky na krámě, kdy přijdete do samoobsluhy a koupíte si brokovnici. Ani to není ten druhý extrém, kdy vlastně o tom, jestli můžete nebo nemůžete mít zbraně, rozhoduje úředník, který vám ji vždycky radši nedá, aby to fakt na něm nebylo. U nás je to skutečně relativně rozumně vybalancovaný a navíc to teď stát podporuje novou legislativou. Konkrétně naposled to byl speciální zákon. A teď vám neřeknu číslo, byl to tisk 669, ale už si nepamatuju číslo zákona, který v podstatě vytvořil systém střelecké přípravy, kdy vlastně i lidi, kteří nejsou z nějakého důvodu, nechtějí být v aktivních zálohách, nebo tam nemůžou být, ale chtějí nějakým způsobem se v tomhle smyslu vzdělávat a nějakým způsobem být připraveni, pokud by z nějakého důvodu stát potřeboval lidi, kteří dokážou zacházet se zbraní a potřeboval lidi, kteří mají hlavně výcvik.
tak tomu v podstatě teď vytvořil systém střelecké přípravy, což opět zase posiluje ten vztah důvěry stát versus občan. Kdy stát vám dá tvrdá pravidla, ale když je splníte, tak vám dá taky hodně důvěry. A na druhou stranu, když tu důvěru porušíte, následují velmi tvrdý tresty. Tohle, já jsem nakonec nebyl tak krátký, jak jsem doufal, ale tohle je v podstatě základ té kvalitní úpravy. Rozumím. Na vyvážení odpovědnosti a důvěry, které tam v podstatě jsou spolu. Myslím, že možná i tímhle jste hodně popsal to, co já třeba si tím zpěrátu, že vlastně vy máte hodně, což mě třeba docela překvapuje, že máte hodně pozitivní vztah k regulaci, jako hodně velký regulaci z toho státu. Jak u čeho? A s tím, jak jste právě řekl, že jakoby dá občanovi nějaký jakoby parametr, co se vejde, ale se když to splní, tak ho zase jako něčím odmění. Jestli tomu rozumím správně, je trošičku podobně na mě, hodně to takhle na mě působí od pirátů. Je to tak, nebo ne? Jak to máte? Takhle, jak regulovat vlastně? U nás je to vlastně vlastně spíš o tom, že na tohle všechno je hodně vidět. Těch lidí, kteří by chtěli řešit všechno regulací, je poměrně hodně v každé straně. A u nás vlastně probíhá ta diskuze velmi veřejně a je to takový přirozený první reflex. Jo? Když prostě někde něco nefunguje, tak první nápad je prostě nastavit nějaký pravidlo, kterým to zregulujete. Ono to ale dost často není úplně dobrý, takže se samozřejmě o to interně jako zuřivě přeme, protože já jsem třeba zrovna toho názoru, že regulace má smysl do určitý míry a jenom tam, kde skutečně to nejde toho výsledku dosáhnout jinou cestou. Já mnohem víc preferuju pozitivní příklad, nějakou formu pozitivní motivace nebo osvětu. Myslím si, že třeba velká část toho problému tkví vůbec v našem vzdělávacím systému, který zasluhuje úplně zásadní reformu. Jo, že spousta těch oblastí není potřeba regulovat, pokud společnost dostatečně dospěje, aby to ty lidi dělali sami od sebe, protože rozumějí tomu, proč je to dobrý. Ano, ono ten systém, jak jste vlastně popsal, ten začíná ve škole, vlastně něco, jakoby to, co, když něco děti splní a pak vlastně něco se jim vytkne, on to splní, tak je to jako správný. A tenhle systém asi možná potom nám do toho práva. On hlavně generuje to, že se naučíme ten systém obcházet. Ano. Což třeba problém, typicky problém regulací zrovna v mý oblíbený bezpečnosti je problém regulací třeba na úrovni města, což jsou často různý vyhlášky, pobíhání psů, hluk, alkohol a podobně. Tak ty mají třeba jeden zásadní problém, že pokud ty lidi nedodržují dobrovolně, tak vy nemáte dost lidí, abyste je vymohla silou. Protože těch strážníků prostě není dost, aby to prostě dokázali řešit všechno. Jo, to znamená, celý ten systém opět může fungovat jenom v případě, že ho drtivá většina lidí dobrovolně dodržuje. Mm-hmm. A myslíte, že toho lze nějakým způsobem jako dobrovolně dosáhnout? Že lidi jsou Myslím si, že to je jednak o nějaký formě politické kultury, kdy ty lidi potřebují skutečně vidět i na nejvyšších úrovních, že ty pravidla dodržují i ti, kterým by to prošlo, kdyby je nedodržovali. Mm-hmm. To je dneska velmi hezký příklad, když se člověk podívá na to, jak současní členové vlády nedodržují svá vlastní nařízení, tak pak jako těžko můžeme chtít po lidech, aby nedělali to též. Druhá část toho příběhu je právě kvalitní vzdělávání, protože u spousty těch věcí jde o to, že ty lidi jsou pro ně příliš složitý. Jo, když to není váš obor, tak je pro vás ta problematika většinou cizí a pak jako se těžko hledá důvod, proč se podřídit nějaký regulaci, která vám nedává smysl nebo je pro vás osobně nevýhodná. To je další část toho problému. Třetí část je to, že těch regulací je příliš mnoho. Jo, já si myslím, že by byl třeba hezký princip dát si na 20 let pravidlo, že za každou novou regulaci jednu zrušíme. Protože tady je hromada prostě v oblastí, kde ta regulace buď vůbec nefunguje, protože to nikdo nedodržuje, nebo funguje, ale nedělá, co má, kdy dopadá na někoho, koho vůbec nechcete regulovat. To je třeba typicky ta protialkoholní vyhláška, kterou mám primárně dodržují lidi, kterých by vám nevadilo, když si na těch místech to pivo dají, protože si tam dají jedno, dvě a půjdou domů. Jo, to je typický příklad vyhlášky, kterou vám primárně dodržují lidi, na který není zacílena. Takže tady si myslím, že to je jako druhý, možná největší problém je tohle z toho, že prostě vlastně ty regulace často nefungují dobře nebo nějakým způsobem vyloženě nutí k obcházení. Můžeme se třeba podívat na regulace týkající se třeba oblasti malých živnostníků a malých firm. Jo, tam v podstatě, pokud malý živnostník, který se živí něčím, nějakou manuální činností, pokud chce nějak fungovat, tak vlastně nemá moc jiný možnosti, než nějak si najít cestu, jak obcházet systém, aby se uživil. Ve chvíli, kdy už je to otázka přežití, tak je to prostě špatný.
taková regulace tam nemá co dělat. Ta by měla buď zmizet, anebo se změnit tak, aby nedopadala na lidi, na který vlastně, pro který nemá přidanou hodnotu. Pak to nemá přidanou hodnotu pro společnost. No. A vy jste jako Piráti velcí zastánci Evropské unie. To je pravda. Myslím, že jste skoro před nás jinými stranami třeba. Tak a tam zrovna, té se zrovna vytýká právě přílišná regulace, dokonce i hodně lidí, kteří byli původně nadšení pro Evropskou unii, tak tím, jak čím dál víc regulací přichází do Bruselu, tak jsou z toho rozladění. Jak se na to teda koukáte vy Piráti, jak byste s tím do budoucna třeba nějakým způsobem bojovali, abyste snižovali? Protože vy, jak jste říkal, třeba když se dá nová regulace, tak něco se zreguluje, tak se něco zase zruší, ale teď je to komplikovanější, když se musí dbát, je to tak, aby to vyhovovalo ještě regulím nebo jakýkoliv i nový zákon, který my sami navrhneme jako Češi, tak musí jako ale splňovat vždycky nějaké, nebo nemělo by prostě z nějakého rámce Evropské unie, tak jak je to v podstatě. Co se Pirátů týká, tak u nás vlastně panuje takový konsenzus, že jsme pro Evropskou unii. Myslíme si, že je to dobrý projekt, jehož má smysl být součástí. Což ale neznamená, že si myslíme, že je to projekt dokonalý bez chyb. Tohle je třeba jeden z problémů, který má, ta odstrženost od těch lokálních problémů, kterou Evropský parlament, který navíc obrovský má. Je to v podstatě problém, Evropská unie by zasloužila reformu svých volených i nevolených orgánů, ale to je věc, kterou nemůžeme prosadit jako jedna malá země. To je něco, na čem se musí skutečně shodnout všichni a k tomu je velmi dlouhá cesta, kterou dala Evropská unie patřičně zreformovat. Já vím, že to není, teď malinko odbočím, ale vy máte jako Piráti vlastně také, že poslance v parlamentu evropském a oni jsou součástí nějaké frakce, ano. Všichni jsou součástí frakce a vlastně i ty frakce třeba by mohly v tomto ohledu něco dělat. Máte nějaké informace, já vím, že to vlastně není úplně otázka na vás, ale máte nějaké informace, že třeba o něco takového se už pokouší nějakou reformu? Vím, že ty diskuze tam probíhají prakticky neustále, protože tohle téma pálí hodně lidí, ale pokud vím, tak teď momentálně to není ve stavu, kdyby jsme se mohli těšit, že se tohle někam posune. Přiznám se, že větší detail nevím, jestli třeba teď zrovna něco neběží od toho Evropského parlamentu, jsem já poměrně hodně daleko. Já totiž vidím, že asi jako jeden z největších problémů je vlastně, že Evropská unie vnímaná, ta diskuze je taková černobílá, buď je to prezentované, že všichni jsou pro Evropskou unii a nevidí, anebo prostě mávají ruky na tím problémy, to je bohužel, anebo jsou prostě proti. A tím pádem se vlastně nikam moc jakoby nehýbáme, řekla bych. Tohle je bohužel problém dnešní doby, kdy všechno sklouzává do černobílého vidění světa a zrovna ty problémy na úrovni státu a Evropy jsou málo kdy černobílé. Jo, takový ano, ne, černá, bílá, pro, proti, to většinou není takhle jednoduchý. Ty zbraně jsou třeba velmi dobrý příklad. Nicméně je pravda, že část toho problému s Evropskou unií si působíme i trošku na národní úrovni tím, že se vlastně většina lidí o tu problematiku skoro vůbec nezajímá. A berou to právě jenom v zjednodušení podobě, protože spousta problémů s evropskou regulací vzniká až u nás. Když si přečtete třeba k něčemu, k nějaký regulaci, vyberete si libovolnou, která tady sklidila negativní ohlas. Tak když se podíváte na tu směrnici, tak oni velmi, ve většině případů, ta směrnice nebo to nařízení Evropské komise je poměrně volný a široký a stručný. A je to až náš implementační předpis, který z toho vlastně dělá otravnou buzeraci a nemusel by. Jo, ty samé předpisy jsou v různých státech implementovaný různě a spousta jiných států k tomu přistupuje minimalisticky, když implementuje jenom to, co po nich ten předpis chce a nic navíc. My jsme spíš maximalisti, kdy to ministerstvo toho využije, aby zregulovalo, co se dá v rámci toho, že se implementuje tenhle předpis. A logicky to pak samozřejmě budí nevoli. I to, že lidi si vlastně nemají šanci uvědomit ani, že ten předpis, ty nový pravidla, ty nový omezení, že vlastně spousta z nich tam vůbec nemusela být, Evropská unie to po nás vůbec nechce. To je taky část toho problému, že ty lidi vlastně nevědí, že když se takhle ukazuje to Evropská unie, takže to ve spoustě případů vůbec není pravda, že toho chtěli ve skutečnosti mnohem mít. A co si, to je zajímavé, je škoda, že se to víc jakoby u každého toho rozhodnutí nezdůrazňuje, co tam vlastně nemuselo. To by ovšem musela dělat politická reprezentace na té nejvyšší úrovni, ty, co připravují zákony, což je většinou vládnoucí koalice. A tam prostě aktuálně ta vůle není, protože je mnohem jednodušší ukazovat na lidi okolo sebe a říkat, že za to můžou, než přijmout odpovědnost za ty rozhodnutí. A zase na druhou stranu, protože tam ta opozice, protože tam vlastně jsou lidé od vás, od Pirátů, a ano. Ty na to také mohli poukazovat tedy více. Samozřejmě o to usilujeme. No, to je jako, ono je to náročný. My to třeba
sdělíme to, člověk to sdělí třeba na svém facebookovém profilu, řekne to takhle novináři, tak jak si povídám teďko já s váma, napíše o tom nějaký blogový příspěvek nebo názorový komentář, ale pak se to samozřejmě do toho veřejného prostoru musí dostat. Novinář to nemusí otisknout, tohle, co spolu teď natáčíme, se vůbec nemusí nikde objevit, protože to prostě nebude pasovat. Nebude pasovat prostě do toho tématu, který zpracováváte. A je to tak v pořádku, že jo? Politici by neměli říkat, o čem se bude psát. No, takže to je část. Druhá část je, že to třeba jsou témata, které nejsou zajímavé v tu danou chvíli. K tomu se přidává i to, že je velmi snadný vlastně odvést pozornost, jo? Že když se takovýhle téma objeví a podaří se na něj upozornit, tak je velmi snadný vytáhnout nějaký víc sexy téma a udělat kolem toho dostatečný povyk, aby vlastně ta veřejnost se zaměřila na něco jiného. Mm-hmm. Jo, je to, což samozřejmě neznamená, že se na to má rezignovat. Musí se to dělat systematicky, musí se na to systematicky upozorňovat. Já samozřejmě velmi mě těší to, že i já vidím, že třeba novináři už tohle taky hodně začínají řešit, že čím dál častěji vidím nějaký srovnávací analýzy, kdy vlastně se to člověk v tom článku dočte, jak vlastně vypadala ta směrnice a jak se implementuje. Což se třeba takových 10 let zpátky vůbec nedělalo. A můžu si říct, když jsme se teda spoustit médiím, i když asi to není úplně vaše, ale taky vás určitě zajímá to tak, jo. Třeba kolem České televize, jak je teď debata, tak tam mi přijde teda podobně jako u Unie, taky taková černobílá, že když jsou lidé úplně jako odpůrci, nejradši by je zrušili, nebo poplatky by zrušili, a pak jsou zase lidé, kteří úplně brání i jakékoliv diskuzi o jakýkoliv změnách, třeba ve vůbec jakoby o zákonu České televize. A to mi přijde taky, že vlastně, jaký na to máte vlastně taky, názor? Taky tady tomu by neslouží dobře ten odezvěkismus. Česká televize a Český rozhlas by měly zůstat nezávislí. Skutečně tam by měla politická reprezentace plnit pouze formu dohledu, že ta instituce je nezávislá a že plní tu úlohu té veřejné služby. Nic jiného by tam ze strany politiku nemělo být, žádný rozhodování obsahu, žádný rozhodování, o čem se bude psát nebo kdo tam bude pracovat. A jak myslíte, že to je dneska? No, dneska vzhledem tomu, jak je jak jsou obsazený kontrolní orgány, si myslím, že ta nezávislost je skutečně v ohrožení. Otázkou je, jestli už se tam začíná něco takového dít nebo ještě ne, ale myslím si, že pokud by se pokračovalo v tomhle kurzu, tak se můžeme těšit na to, že se zase o některých věcech nebude směs těch televize zase mluvit a psát. A jasně, tam je ten tlak z té rady, ten je jakoby jednosměrný, ale potom vlastně zase další lidé říkají, že vidí ten druhý, že vidí jako zase jiné tlaky potom třeba ze strany kolem ředitele České televize, anebo potom, že někteří redaktoři jsou hodně takový iniciativní, třeba Jakub Železný bývá často dáván jako příklad, že je sám osobně intervenovaný. A je to jakoby hodně na hraně, že mi přijde, že se tam tak nějak mele všecko. Tohle si myslím, že tohle by si skutečně měli určovat konzumenti toho obsahu, to znamená veřejnost. Do tohle by politici měli, tím, že pokud jim to bude vadit, tak ano, to prostě nebudou poslouchat. Vím, že oni to pak nechtějí, no to oni už jim to vadí některým a tím pádem to nechtějí platit a zase potom všichni... No, to jsme u regulačních poplatků. To je třeba věc, ty regulační poplatky si myslím, že to není úplně šťastný způsob, jak tohle řešit. To je můj osobní názor, jo, to není názor pirátské strany, na to asi konsenzus nemáme. Rozumím. Ale já si třeba myslím, že ty regulační poplatky v dnešní době digitálních médií jako řešit takhle, to mi přijde jako nesmysl. Buď to teda budeme platit všichni, protože to slouží vlastně i těm, co to nekonzumujou. Takže to bude prostě normálně placený z rozpočtu nějakou jasnou alokací. A nebo tam chceme mít nějaký prvek toho, že ty lidi to platí ve chvíli, kdy to sledujou, a pak to nemůže být vázaný na přijímače. Skutečně by tam mělo být to rozhodnutí těch lidí, jestli prostě chtějí tu službu odebírat nebo ne, a podle toho si ji zaplatí nebo ne, tak jako si třeba koupíte kabelovku. Mně přijde zajímavý příklad třeba DVTV, protože oni vlastně fungují principiálně eticky jako Česká televize a rozhlas, dá se říct dneska. Jako myslím tím teďko složení personální de facto, že jsou tam vlastně lidé z České televize a Českého rozhlasu. A vlastně dokonce dosáhli toho, no oni jsou velmi vlastně přeprodávají obsah, mají ho měl aktuálně, ale vlastně už dosáhli toho, že mají velké příspěvky od lidí docela. Takže já si myslím, že tohle může být cesta. Třeba Deník N funguje velmi podobně, že jo? To je ano. Čistě placený obsah. A setrvale rostou. Myslím, že už jsou, že jsem nedávno viděl nějaký graf, že už se velmi, velmi rychle blíží do bodu, kdy budou skutečně v černých číslech. A tohle si myslím, že třeba je cesta pro skutečně nezávislou novinaři, kdy nejsou závislí na reklamě a skutečně můžou jít po kvalitě místo kvantity. Otázkou je, jak to řešit u těch veřejnoprávních médií. Já si myslím, že tohle by skutečně mělo být primárně
placený ze státního rozpočtu přímo, bez nutnosti lidí ještě platit nějaký další poplatek za přijímače. A ve chvíli, kdyby to bylo prostě nastavené takhle, tak pak dává smysl nějakým způsobem třeba navázat odměny těch vedoucích pracovníků, ředitelů a podobně na to, kolik lidí vlastně tu službu odebírá. Jestli teda je rozhlas poslouchán a jestli je televize sledována, tak to se dá změřit, že jo. Myslím si, že ty regulační poplatky prostě nejsou cesta. To je přesně jeden z těch typů regulace, který si myslím, že je úplně nadbytečný a spíš způsobí snahu to obcházet, než by skutečně sloužil tomu účelu.